Vítám vás u dalšího videa, který se týká satanské Bible a satanismu. A dneska jdeme na druhou hlavu satanovy knihy v satanské Bibli a budeme ji rozebírat tedy kriticky a opět s takovým jako nadhledem. Tak jdeme na to. Popatřte na krucifix, což je kříž, na kterém je Ježíšova tělo mrtvý, nebo ukřižovaný. Co symbolizuje? Stělesnění ubohosti a neschopnosti visící na kříži. Zkoumám vše, pochybuji o všem. Stojím před rozprávajícími se přikrášlenými fasádami vašich nejnadutějších morálních dogmat. A napíšu na ně písmem spalujícího pohrdání a výsměchu. Hle, toť vše jen podvod a klam. Schromážděte se kolem mne, o vy, kteří vzdorujete smrti. A zem sama bude navždy vaší, byste ji měli v držení. Příliš dlouho směla mrtvá ruka zneplodňovat živoucí myšlení. Příliš dlouho bylo falešnými proroky zaměňováno správné a špatné, dobro a zlo. Žádná víra nesmí být přijímána na základě božské autority. O náboženstvích je nutno pochybovat. Žádné mravní dogma nesmí být považováno za dané. Žádný standard či měřítko nesmí být zboštěny. Mravní zásady sami o sobě nejsou posvátné. Stejně jako dřevěné modly v dávných dobách jsou i ony výtvorem lidských rukou. Co člověk stvořil, může také zničit. Ten, kdož váhá uvěřit všemu, je obdařen značnou inteligencí, neboť víra v jeden falešný princip je počátkem vší pošetilosti. Hlavním úkolem nové doby je vždy vyzdvihnout ty, kteří vymezí její svobody a povedou ji k hmotnému úspěchu, kteří servou rezavé zámky a řetězy mrtvého zvyku, jež vždy brání zdravému vývoji. Teorie a myšlenky, které mohly pro naše předky znamenat život, naději a svobodu, mohou dnes pro nás představovat zkázu, otroctví a hanbu. S měnícím se životním prostředím nezůstává žádný lidský ideál jistý. Kdykoliv si lež zbuduje trůn, nechtě bez lítosti a žalu napadána, neboť pod vládou falše se nemůže nikomu dařit dobře. Nechcou tradiční sofismata svržena z trůnu, vykořeněna, spálena a zničena, neboť představují trvalou hrozbu veškeré nefalšované ušlechtilosti myšlení a jednání. Prokáže-li se u kteréhokoliv údajné pravdy, že není ničím než pouhou báchorkou, nechtě bez dlouhých cirátů uvržena v nejzaší temnotu mezi mrtvé bohy, mrtvé říše, mrtvé filozofie a další zbytečnou vetež a hraburtí. Nejnebezpečnější ze všech lží, které kdy byly dosazeny na trůn, je posvěcená privilegovaná lež. Lež, o níž každý věří, že je vzorem pravdy, je plodnou matkou všech dalších všeobecně rozšířených omylů a falešných představ. Je to strom pošetilosti s hlavou hydry a tisícem kořenů. Je společenskou rakovinou. Lež, o které se ví, že lží, je již spolavými cena. Ale lež, kterou i inteligentní lidé přijímají jako skutečnost, lež, která byla malému dítěti vštípena v matčině lůně, je nebezpečnější než plíživá morová rána. A daleko hůř se s ní bojuje. Všeobecně rozšířené lži byly vždy nejmocnějším nepřítelem osobní svobody jednotlivce. Existuje pouze jediný možný přístup. Vyříznout je až k samému jádru jako rakovinné nádory. Vymítit je, aby se nemohly dále šířit. Zničit je, jinak zničí oni nás. Tato část. Tak o čem je tato část vlastně satanské Bible? No, tato tak hlava je docela dobrá a důležitá, protože podle mě poukazuje na to, co satanismus skutečně má přinášet do té religionistiky nebo do celkově světových náboženství. Satanismus je vlastně takový anarchismus mezi politickými stranami. Je to filozofie, která staví na tom, že zpochybňuje, ale nespochybňuje vše. Lavej tam neříká zpochybněte každou věc, ať je pravdivá nebo ne. Říká, pochybujte nad čím a zjistěte, kde je lež. On vlastně říká, příliš dlouho směla mrtvá ruka zneplodňovat živoucí myšlení. Neboli, pořád se držíme starých zásad, který, jak tady říká, prostě brání zdravému rozvoji, jo, a všechny možné takovéhle věci. My dodržujeme starý svatý pravdy, i když už na ně vlastně ani nevěříme. On to ukazuje v praxi pak třeba o sexualitě a o dalších tématech v Luciferově knize. A vlastně je to úplně zbytečný. Proč se toho držet, když už na to vlastně nevěříme? Příliš dlouho bylo falešnými proroky zaměňováno správné a špatné, dobro a zlo. To je docela zajímavá otázka. On ukazuje, že křesťané vlastně vyzdvihli masochismus a takovýhle věci jako správné věci a
otroctví jako správnou věc, což bylo všechno špatně. Na druhou stranu všimněte si, jak on si tady zase protiřečí. On vlastně touhle větou naznačuje, že to dobro a zlo, jak dříve bylo prezentováno, křesťany je vlastně naopak. Jo? Ty tělesné věci, požitky nejsou úplně špatný a naopak asketismus je špatný. Podle něj. No ale on vlastně předtím zároveň vždycky jako občas, když má chuť, tak začne říkat, že důležitý je přemýšlet mimo dobro a zlo. Nesmí se přemýšlet na takovýto věc, jo? Bo není to důležité. V této hlavě vlastně ukazuje, že tam ty výroky nejsou úplně pravdivý, nebo nejsou kompletní. Protože tato hlava ukazuje, o čem je to s tím dobrem a zlem. Je chyba přijímat všeobecně přijímaný dobra a zla a takovýhle pravdy a dogmata, ale zároveň Lavej neříká, že je nemáme sami mít. On neříká, vy sami si nerozhodněte mezi dobrem a zlem. On neříká, nepřemýšlejte, co je dobro a nepřemýšlejte, co je zlo. V této části teda vlastně doopravdy. A podle mě to, co je na satanismu právě důležitý. Takhle by to měl satanismus vnímat. Jo? Ne to, že ignoruje, jestli je něco dobrý nebo zlý. A teď říká, žádná víra nesmí být přijímána na základě božské autority. Čím zase? Je to vlastně docela reformní a docela překvapivý, protože říká vlastně, že víra není úplně špatná, jenom nesmíme přijímat něco, že to řekl Bůh. Jo, aha, no tak to budeme poslouchat. O náboženstvích je nutno pochybovat. Jo. Žádné mravní dogma nesmí být považováno za dané, nesmí být zboštěny, protože je vytvořili lidi. Což je pravda. To, co je vnímáno jako morální, musíme aplikovat v každé době trošku znovu, abychom to lépe pochopili. Abychom vlastně mohli skutečně dodržovat věci. Protože jak tady říká, to, co v jedné části, kde to tady říká, to, co v jednu dobu nám znamená život, naděje a svobodu, mohou dnes pro nás představovat zkázu, otroctví a hanbu. Proto je důležité ty hodnoty znovu ne vymýšlet, ale reformovat. Čím zase říká, on nebojuje proti tomu, aby nějaký náboženství kladly morální zásady. Jenom popírá ty falešní morální zásady. A já vlastně se pokusím ukázat, že pokud bychom satanismus brali takhle, tak satanismus vlastně bojuje za to, a to uvidíme v dalších kapitolách zase, aby vznikaly náboženství, které se více skutečně budou zajímat o člověka. O to, aby lidstvo se tady mělo dobře. Protože pokud nějaký náboženství má existovat a má být prospěšný, tak musí být prospěšný společnosti. Náboženství, který by kázalo všem celibát, není prospěšný, protože vyhneme. A tak dále. Takže je to docela jasné. Ten, kdo váhá uvěřit všemu, je obdařen značnou inteligencí. Tak to je asi jasný, protože pochybnosti jsou vlastně podstatou toho racionálního myšlení i filozofického myšlení. Dá se říct, že Lavej tady vlastně tvrdí, že Lucifer nebyl v omylu, když pochyboval. A vlastně ani Adam s Evou. Satanista vlastně nahlíží na ten příběh. Satan by vlastně řekl, no helejte se, já jsem přišel do zahrady Eden, kde byly zavřeny nějaký dva nahý lidi, kteří ani nevěděli, co se děje. A vlastně nesměli sníst to jediný, co by jim dalo tu inteligenci a oni si to uvědomili. A začali se konečně oblíkat a začali se chovat jako lidi. A ne se tam pást nahý jako zvířata. Takhle by na to vlastně nahlížel satanista. Což je docela zvláštní a myslím, že křesťan by na to potřeboval hodně argumentů, jak to vyvrátit. A to ukazuje, že satanismus totiž docela dobře použil vlastní biblické myšlení na Bibli samotnou. Pokud křesťan vám bude tvrdit mýtus o Adamovi a Evě, vy mu můžete říct, hele, nevěřím na Adama a Evu. Ale jednodušší je použít tu jeho logiku a obrátit mu ji a říct mu, no tak promiň, ale ty uctíváš tu postavu, která je tam zavřela a zakázala, ačkoliv vlastně jakoby ten důsledek nebyl tak špatný, protože vzniklo lidstvo a začali se oblíkat a všechno. A zatracuješ toho, který je z toho dostal ven. A on bude muset vymýšlet odpovědi, jak vlastně na to zareagovat, což nebude moc asi vědět. Prokáže-li se u kterékoliv údajné pravdy, že není ničím než pohobách orkou, nech tě bez dlouhých cirátů uvržena v nejzaší temnotu mezi mrtvé bohy, mrtvé říše, mrtvé filozofie a další zbytečnou věteš a hra bordí. To je prostě naprosto výborný. Věci, třeba příklad, celibát kněží.
Ježíš ho nenakázal, nevznikl původně, vznikl až ve středověku u katolické církve kvůli tomu, že kněží měli spoustu dětí a církev nechtěla řešit dědické řízení. Jasně vidíme, že tohleto pravidlo celibátu vůbec nemá nic původního společného s duchovním nebo něco podobného, tak proč to sakra se nezruší? Takovýmhle přístupem by satanista se snažil reformovat vlastně ty původní náboženství. Což si myslím, že není úplně špatný nápad. Potom říká, že nejnebezpečnější je samozřejmě privilegovaná lež, té, které všichni věří, a to jsou právě ty společenské lži. A právě tyhle ty lži jsou nepřítelem osobní svobody jednotlivce. Naším cílem je zničit, než oni zničí nás. To zní tak jako vyhraněně extremisticky. Na druhou stranu je skutečně spousta lidí, včetně satanistů, kteří by byli dřív vyhlazeni. A prostě je nutný podotknout, že kdyby nebyli ty lidi, co bojujou a co byli třeba upálení za to, že něco vůbec hlásali, jako třeba i úplně obyčejný, já nevím, Giordano Bruno, nebo kdo byl upálený, prostě astronomové, tak bychom neměli tu dnešní svobodu. A pokud je někdo třeba z LGBT komunity, tak je naprosto logický, že by se měl postavit, ať už je věřící nebo není, proti věcem v náboženství, který utlačují LGBT lidi. Protože ve spoustu krajinách stále za homosexuální styky můžete být popraveni a nebo vrženi do vězení. Je to docela dost zemí světa. Velká část, což není zas taková prdel. A ačkoliv my si tady můžeme tak nějak říkat, jako, že všechno je v pohodě, tak to není úplně v pohodě, protože i tady jsou lidi, kteří chtějí druhý lidi utlačit prostě na základě jenom toho, že mají odlišný názor. A prostě názor jejich na třeba homosexuální páry, to je prostě jejich náboženský názor. Oni absolutně nemají právo to cpát do společnosti v žádném ohledu. A myslím si, že třeba je neuvěřitelný, že máme křesťansko-demokratickou stranu nějakou v parlamentu vlastně. Samozřejmě ta KDU říká, že nebojuje proti homosexuálům podobně, ale vlastně v té své retorice neustále ty homosexuální svazky nějak umenšuje, že jo, a ponižuje. A je prostě neuvěřitelný, že v sekulárním státě oficiálně může být ta politická strana a vlastně jenom na základě nějakých jako náboženských nesmyslů hlásat něco, co ovlivní jakoby lidi, kteří tomu vůbec nevěří. Podle mě by se proti tomuhle mělo jakoby zakročit, aby náboženství nevnucovalo sekulárnímu světu svoje hodnoty. A pokud mají jako nějaký jiný hodnoty, já nevím, třeba v případě vadím něco na té homosexualitě a podobně, tak musí to faktama podpořit, jo. To je stejný, jako když nějaký strany vyvolávají až jakoby hysterický strachy před migrantama, jak nás tady všechny hned vyhladí v České republice. Tak proti tomu se taky jako lidi ohrazují, nebo politický stran, že to není fakticky přesný, ale když jako se něco řekne proti homosexualitě, tak se tak říká, no tak oni to mají z toho svého náboženství, tak to je asi jakože v pohodě. A vlastně tyhle postoje k homosexualitě jsou taky dobrou ukázkou toho, co Anton LaVey říká, že vlastně ta společnost už ví, že ty biblické nesmysly kolikrát jsou jako hloupí, ale i strany, které už jakoby nezastávají víru nebo náboženství, třeba jako ta SPD, vlastně přejímají ty hodnoty stejný. Třeba tradiční rodina proti jiným alternativním sexuálním svazkům. A tohle to vlastně oni dál propagujou v rámci nějaké jakože tradiční rodina, jo. Tradice to nazývají, nebo prostě jako naše kultura a takovýhle jako věci, který to prostě to, že s tím vůbec nesouvisí. A dávno se opustili už ten svět náboženských vysvětlení. Je to špatný, protože to Bůh řekl v Levitiku, jo, v knize starého zákona. To už je nezajímá, jo, ale zajímá je dost stále ta stejná věc, jo, ten důsledek. No a to je vlastně ukázka toho, jak ta společnost stále lpí na těch paradigmatech, které jsou falešný, které byly ukázány jako falešný, ale který prostě nejde jen tak lehce vykořenit z nich. No, tuhle tím skoro končí celá ta hlava. Se ještě kouknu, jestli tady něco zbývá. Ne, je to vlastně všechno. Tak doufám, že vás tohleto video bavilo a těším se vás u dalšího videa.